se řídí z dispečingu, který je tamhle u toho zábradlí, ta prosklená část. Tady vidíte, čekají zřejmě na cestujícího, to byly ten. Nyní budeme projíždět přes dráhu 22, to je ta, jak jsem vám ukázal na té obrazovce, to je ta dráha, která není v používání a využívá se pouze pro dlouhodobé parkování. Z důvodu zase jsou tam levné ty parkovací poplatky. Na obzoru nalevo vidíte dráhu 31 nebo 30, teď to má. Jinak tam se mě ptal pán, proč je to takhle označené. Dráha 12 je magnetický kurz 120, dráha 24 kurz 240. Napravo tady máme před sebou hangár, je kolaudován v roce 69. Zajímavostí je, že celá střecha visí na těch ocelových lanech, není tam žádný nosný sloup. Délka je 214 metrů, šířka 60 metrů. Provádí se tam hard maintenance, light maintenance, to znamená teda o těch nejmenších oprav, ty denní, týdenní a opět létá u té dané společnosti. Spousta, jinak to letadlo, co tam teď stojí, je Airbus 300, verze 300. Já vás zavolám, tak nám odevřou všechny vrata. Podle anexu číslo 14 IKO jsou tyto požární záchranné stanice rozděleny do 10 kategorií, a to podle velikosti toho daného letiště. A protože pražské letiště v současné době má rozlohu větší než 900 hektarů, tak je zařazeno do kategorie číslo 9. A z toho plynou i příslušné teda další postupy, další teda předpisy v té kategorii 9. Čili kategorie 9 má 88 záchranářů. Dále je tady předepsaný čas na vyjetí z toho hangáru, čili od nějakého toho signálu o nějaké katastrofě nebo nějakém požáru, ty hasiči nebo záchranáři, kteří teda v společnosti, které participují na tom provozu pražského letiště, před náma poschodové garáže, zatím vidíte řídící věž, která řídí tady ten okrsek a celé to pražské letiště. Pod tím radarem, jak se otáčí, jsou dispečeři, pod tím je meteorologická stanice. Tato budova je terminál 2, postaven v roce 2006, kdy kapacita se zvýšila na 15,5 milionů odbavených cestujících. Horní hala je odletová, pod tím je příletová hala a úplně dole je třídírna zavazadel s kapacitou 3 až 5 tisíc odbavených kufrů za hodinu. Tadyhle máte EasyJet, anglická low-costová společnost. To palivo se sem dostává pod zemí z blízké vesničky Kněževes, kam vede železniční vlečka a přijíždí tam cisternový vlak. Z toho vlaku se palivo přečerpává, tam jsou taky velké zásobníky a pod zemí je pak vedeno sem, kde se čerpá tamhle do těch cisteren, autocisteren a pak se odváží teda k letadlu. Já ti udělám představení Belavie. Výborný. Takže my si chytneme tamhle to letadlo, je to Belavie z Minska. Tuším, že je to Boeing starší a já vám ukážu, jak se navádějí ty letadla. No a vidíte tam docking systému, tady už teda jak teda najet, ale zřejmě ta dokina ještě správně nefunguje. Od 15 metrů vzdálenosti to má tomu pilotovi ukazovat vzdálenost v metrech, tady až do 0, jo, kdy má zastavit. Takže uvidíme, jestli se to chytne. No a ta obsluha, vidíte, tady je připravená. No a během 50 minut oni musí udělat teda všechny ty práce, co teda souvisí s odbavením toho letadla.
No a teď už se plata do kina a ukazuje pilotovi, kolik metrů má ještě, teď je tam 9 metrů, 8, 7, až nakonec mu to ukáže stop a on zastaví, uvidíte přesně na té žluté čáře, aniž by na to viděl, jo. Takže vidíte, naprosto přesně, co? Je tam naskládaných víc. Ale 30 minut to už bude někde u Brna. Je u vás 139. Jak se to rozbírá? Tak prosím vás, tadyhle máme toho Airbusu 380, jo, tadyhle je Praha, takže tadyhle někde, takže máme jako čas. Jinak ETU v Praze dává aktuálně 13:31, takže my ještě máme bohatě čas, takže to tady ještě budeme dál projíždět. Vidíte, teď přijíždíte nástupní most, přiklopí se přesně na ty dveře, takže cestující, když prší, sněží, tak jdou z letadla, nezmoknou, nebudou pršet, nezmoknou. No a probíhají ty standardní práce tady teda. No teď spouští ten oranžový kabel, to je napájení elektrickou sítí. V celém světě vlastně je standardem 115 V 400 Hz. To připojí a letadlo bude napájeno teda tady už z té pozemní sítě. No a nyní vidíte, už přijíždějí ty vozíky, do kterých se bude vykládat teda bagáž, případně cargo. Jo, pak přijedou teda nějaký ty transportéry, tadyhle přijíždí palivo z levé strany, cisterna je na 27 tun, plní se do křídel, do jednoho křídla teda pod tlakem 1 tuna za minutu. Protože do toho Minska to je zhruba 2 hodiny, tak si naplní kapitán, já bych to viděl, na 2 hodiny spotřeba tohoto letadla je 2,5 tuny na hodinu, čili to je 5 tun, teď musí mít něco ještě na záložní letiště, 45 minut na kroužení a 10% na oblétávání. 320 připraven na start, tamhle Aeroflot, opět Airbus 320, pravidelná linka na cestujících v tom roce. Jinak pro představu, nevím, jestli jste tam náhodou někdo nebyl, je to jako, vypadá to jako Václavák, úplně jako Václavák zástavba. Jsou tady 2 ty terminály, tohle je Menzies Aviation, jirská firma, vzadu je Skyport, bývalé ČSA Cargo. Přepravuje se úplně všechno možné, tady vidíte na těch přepravnících nebo tamhle v kontejnerech. Přepravuje se, jak jsem říkal, ceniny, pošta, zmražené věci, psy, kočky, zvířectvo. Proto je tady i veterinární. Největší překladiště letecké na světě je v Hongkongu, kde se ročně přepraví 4 miliony tun zboží. Druhé největší je v Memphisu, v Americe asi 3 miliony a další, třetí potom největší je Šanghaj v Číně. Letecké společnosti, které přepravují cargo, největší společnost je FedEx americká, druhý Emirates a třetí je UPS. Takže vidíte, tamhle Aeroflot čeká, mezi tím EasyJet tamhle v prostředku dráhy si najel taky na vyčkávačku a ten chce odstartovat jen z poloviny dráhy. Tak uvidíme, koho pustí dřív. Pochopitelně nesmí nám letět sem letadlo na přistání, protože všechny letadla na přistání mají přednost. Takže vidíte, napřed dostal přednost teda Aeroflot a bude startovat a teprve potom tamhle teda takové potom teda to EasyJet a tamhle vzadu nám už jde další letadlo na start. No, sice ten vzduch, který jsem zavál, ten kerosín, není nic příjemného, ale aspoň se nám to tady trošku provětrá.
a dámy budou mít jiný odstín svého parfému hned. Takže i hned to rozjíždí. Vidíte, Airbus je tady u jejich hlavy někde. Takže Aeroflot startuje a vidíte, za chviličku zvedne přední nohu, to je rychlost 190 km asi. Hlavní podvozek zvedne, to je tak 240, 260. Nyní zatáhne podvozek, klapky. Rychlost tak nějak 340. Nevylejzaj ven. Nevylejzejte ven, prosím vás. Z autobusu se vůbec nesmí. Co vás to napadlo? Chceme vidět. No jo, ale to nejde. Chceme vidět něco. Té dráhy ke startu země je lehký, letí na nějaké letiště, které je nepříliš vzdálené. Ta uklízeček při toho té Belavě, tak to je společnost Fly, respektive Smartwings, jeho dceřiná pobočka, který mají taky Boeing 737-800 kapacity. Čili je to daleko lacinější než třeba Euroweekend v Paříži. Je to letadlo typu CRJ, vyrábí to je to Canadian Regional Jet a vyrábí to skupina firmy Bombardier. Je to pravidelná linka, tohle tuším do Mnichova, myslím, že jo. Tadyhle nalevo máme opět letadlo a je to trošku jiný typ. Je to letadlo též CRJ Bombardier. Toto je hroznou nehodu v těch Alpách. Tadyhle máte ATR, to je ta menší verze, 42. ČSA, používá se na ty krátké vzdálenosti, vítá to tu Brno, Bratislavu, Ostravu, Budapešť, Košice, přilehlá polská letiště a potom to létá do Hamburku a někdy do Mnichova. Vidíte, je to vrtulové. Rychlost tohoto letadla kolem 600 km za hodinu, dostup do výšky maximálně 6,5 km. Čili v létě to nepřeletí ty bouřky, čili musí oblétávat, takže pro cestující ani proudovým samozřejmě nejde. Rozhoduje. No, tady je ta větší ATR, jinak tamhle před náma je ta předsunutá požární stanice, jak jsem vám říkal. Tam jsou ty dvě záchranná vozidla. Zhruba tak 240 km, zase záleží na té rychlosti. To naklonilo. Nyní přitah berany k sobě, přistane na ten hlavní podvozek, dá berany nebo joystick dopředu, přirazí přední nohu a brzdí. Všimněte si, na křídle nahoře dal nahoru interceptory, jsou airbrakes, s těma se brzdí, dolů jsou trochu klapky a na motorech vidíte ty dva otvory takový. Tam jsou reverzní klapky a ty reverzní klapky otáčejí tah motoru proti směru pohybu letadla a tím se brzdí. Jo? To jsou teda dva druhy
brždění, no a pak pochopitelně se brzdí i teda podvozkem, normálně kolama, že se šlape na pedály a tím teda se brzdí. Takže nevycházet z autobusu, jo. No, tamhle vidíte vzdušný vak, vzdušný pytel, aby pilot na poslední chvíli mohl ještě případně reagovat, jak mu fouká teda vítr. Takže vidíte, on když šel na to přistání, jak tam udělal takový ten pohyb, tak to vyrovnával boční vítr, jo, protože šel trošku ve snosu a ten... No a nám se může dokonce i stát, no, asi sedne ten Airbus tady, no, ale kouká mu to z boku. Totiž po... No vidíte, ten se hezky zhoupnul a jede furt, no, ten než to přirazí, to je Iberie, tuším. Jo, Iberie. Airbus 321 z Madridu. A zase to samé vidíte. Na motorech reverzní klapky nahoře, interceptory, ještě trošku vysunuté přistávací klapky a brzdí i kolama. Takže se mu to podařilo zastavit, aby jede v pohodě z té dráhy tady. Pilot sleduje rychlost V1, kolem 190 může ještě přerušit start a nevyjde z dráhy. Jo. Při té V2 zvedne přední nohu, ale to už jsem vám říkal vlastně. Při VR zvedne podvozek, hlavní vidíte, už je ve vzduchu, no. A za chvíli zatáhne podvozek, zatáhne přední nohu. A jakmile to všechno zatáhne, připojí se na autopilota, potom na navigační počítač, přeladí se na dalšího dispečera a ten ho pak vede do místa té dané destinace. A jak pan řidič říká ještě, potom nastává ten nejdůležitější úkon, to potom kapitán teda zvoní na stevardky, aby mu přinesli kafe. A v pohotovosti pana řidiče, zůstaň tady, takhle, no to je vynikající. Já myslím, co u nás. Jo. Takže vidíte, tak teď nám tady sednul a celá fotoexkurze namydlená tamhle. No co? Jo, no. Takže velké díky panu řidiči, jste měli možnost na poslední chvilku. No ale my ho teď budeme takhle sledovat, jak tady bude pojíždět, takže nemusíte se bát, že přijdete o další zážitky, podíváme se na stojánce k němu. Jinak je to skutečně teda macek velký, největší prostě dopravní letadlo, váží to, maximální vzletová váha je rovně 600 tun, rozpětí křídel. Zajímavé, rozpětí je větší než délka letadla, rozpětí je 79 metrů 80 cm, délka letadla je 74 metrů, výška směrovky 27 metrů. Do té verze, která létá do Prahy, tak se vejde 521 cestujících ve 3 třídách. First class má 10 apartmánků, pak je teda business, to je v tom prvním patře, teda v té vyšší kabině, a dole v přízemí teda je normálně economy class. Teď jsem létal v zajímavých nástřicích, teď tady dvakrát byla, oni sponzorují všelijaké ty fotbalové kluby a tak dále. A teď tady převčírem, nebo kdy to bylo, měli nástřik, ale to bude z druhé strany ten nástřik, měli Real Madrid, kdy tam byli vyfocený hráči, jo, Ronaldo tam na tom byl, jo, a to bylo opravdu úplně super. Předtím tam byl Arsenal, jo. Je velký. Jinak vývoj tohoto, vlastně prvních 5 letadel pro zkušební účely bylo vyrobeno v roce 2005. 2 roky se to testovalo, než dostali povolení k civilnímu provozu. A první letadlo bylo uvedeno teda na pravidelnou linku společností Singapore Airlines, kdy teda to bylo na lince ze Singapuru do Sydney. První let byl teda v říjnu
2007. Takže teď se zjevě, jestli jsou tam zase nějaký fotbalistí vyfocený. A dneska ne, dneska je tady jiný ten typ. Takže vidíte, zase ho tamhle navádí followcar, ten blikající žluto-červený automobil. Co? No a my se pak pojedeme podívat na tu stojánku, kam zajedl. Ještě se takhle podíváme z boku, ze zadu. Takhle zastavíme na chvíličku a budeme tam moc nejet. Tamhle přistává Boeing 737-800 KLM. Tak vidíte, můžeme najet hezky takhle a zajedeme si na stojánku. Jsou takový málo aktivní, jsou takový pasivní. Nějaké utáhne. Tam je ten vlastně řidič pan... Mě vypadlo to jeho jméno. Tak vidíte, zajel to na stránku. A rovněž to letadlo, ten kapitán je naváděn tím docking systémem, jak jsem vám jako ukazoval tu funkci. No a teď k němu přijedou tyhle ty nástupní mosty všechny, co tam přisunou. Tady ještě dojde. Teď se podívejte na toho EasyJet Airbus 320, jo. To je v podstatě takový miminko toho velkého Airbusu. No. Tohle je pro 179 cestujících, tamto pro těch 520. Jinak u flotily Emirates létá i čínský kapitán, dokonce tady byl při tom slavnostním příletu 1. května, jmenuje se David Hetzel. Je to kapitán, jak má kapitán vypadat, vysoký, štíhlej, černovlasý kluk. Dámám by se určitě líbil. Jinak u Emirates létá 340 občanů České republiky, převážně jsou to teda stevardky. Na každou linku do Prahy létají minimálně 2. A samozřejmě jsou tam teda i piloti, na tom Airbusu teda létá jen jeden, ale na ostatních typech létají i další kluci. Takže takhle se ho můžete prohlídnout ještě z této strany. Co je Macek? Podívejte se jen ty motory, co je? Člověku průměr toho motoru je 380 380. Motory, které se používají, je typu Trent 700. Jsou to motory Rolls-Royce. Dále na některých sériích se používají motory firmy Alliance, což je fúze General Electric a Pratt & Whitney. Tak těchto motorů, tak každého motoru je kolem 320 kN. Spotřeba paliva asi 12 tun na hodinu. Mávají vám piloti, všimli jste si, zamávajte jim taky. Vidíte, jo? No a tady všechno se vykládá pomocí teda těchto nástupních plošin, jo, kde jsou teda zase všude jen kontejnery. Jinak ještě vám chci přiblížit verzi, která sem lítá, jo, čili v tom horním patře je teda ten business a first class. A sem létá verze, buď která má v té horní části bar, anebo tam má pro first class, tam má
koupelnu, teda ne koupelnu, ale sprchu teda, jo. Čili pro těch 10 cestujících to first class je tam teda sprcha, kterou můžou použít. Jinak k dispozici každý cestující v economy verzi má 1500 audiovizuálních kanálů, čili tam si může filmy pouštět, tak jako u Jančury, když jede do Brna žlutým autobusem. Jinak ten Airbus, když ho ty 2 roky testovali, tak se nejprve letalo na vysokohorských letištích jako Addis Abeba, Bogota v Kolumbii. Testovalo se to i v Arizoně na letištích v poušti, kde je velké sucho, vysoká teplota. Rovněž tak na letištích v severní Kanadě při velkých mrazech. Až pak teda v roce 2007 v únoru to dostalo teda povolení od FAA, Americký úřad civilního letectví, a od ECASI, to je zase Evropský úřad civilního letectví, a letadlo mohlo být uvedeno do normálního běžného provozu. Jinak, jak vidíte tamhle ty chlapy, jak natahují ten kabel, ty růžové kabely, tak to je opět napájení elektrické energie, které zase připnou tady ty zásuvky a celé letadlo bude napájené. Jinak ještě, jak vidíte tamhle pod tím prvním nástupním mostem jsou takové žluté silné roury, jo? Tak to je, vidíte je, jo? Tak to je klimatizace a to celé letadlo tady bude si vyměňovat vevnitř vzduch, jo? Čili bude se profukovat tím vzduchem tady z té klimatizace. To, což patří teda k tomu komfortu Emirates, jo? A těch velkých letadel, že teda provádějí celkovou tu výměnu toho vzduchu. Jinak Emirates jsou absolutní špička v té pasažérské takové obslužnosti, jo, nejvyšší kvalita jídla, jo, kvalita obsluhy, to je naprostá špice a samozřejmost. Jinak letecká společnost Emirates vlastní 78 těchto letadel. Jinak v celém světě k březnu letošního roku jich bylo vyrobeno a odesláno jednotlivým společnostem 182. Z toho objednávky na další roky představují zhruba 320 dalších kusů, které čekají teda na předání. Vidíte, cestující vystupují. Jinak první třída si může vzít kufry o váze 50 kg, business 40 kg, economy verze 30 kg. Čili dámy, nebojte se, nakupujte tam zlato, drahý kamení, jo, uvězete to hadříku, co se vejde, jo, 30 kg, no, tam se toho vejde. No a pánové teda přemýšlejte o tom, jestli by to nestálo zlato, to teda jim polovičkám koupit teda takový hezký zájezd za pár korun. No jinak Emirates, to je taky docela zajímavý, ty používají jedině velkokapacitní letadla heavy, jo. Čili tyhle ty 380 a pak letadla 777, jak verze 300 a pak verze 200. Pouze mají jediné letadlo Airbus 319, ale to je prezidentské verzi. A vidíte, teď jde další ten most. Ještě vám řeknu cenu tohoto letadla. Typněte si, nebo ono to ani nejde si typnout. 432 milionů amerických dolarů.
to je jen takhle z boku, abyste viděli teda ten boční pohled na toto letadlo. No a tadyhle na té zádi, jak je ten nákladový prostor, tak tam jsou vždycky vyfoceny prostě ty fotbalová mužstva, která prostě teda mají sponsoring od teda Emirates, jo, čili tady Arsenal byl tento týden, byl tady právě ten Real Madrid. To je přes celý ten výšku toho trhu. A vidíte, tamhle kontejnery už teda se vykládají. Ta manipulace je velice jednoduchá, protože na tom dně toho kontejneru jsou v podstatě kulečka, který potom jedou, pak jsou tam lyžiny, takže ono, když se to zastrčí dovnitř, tak se do toho jen zatlačí a ono to po těch lyžinách jede. Takže manipulace je velice jednoduchá a nevyžaduje žádnou sílu, jo. V podstatě všechno automaticky. No a tam, jak přijíždí ten automobil, jak tam má napsáno to Dnata tady vzadu, jo, tak to je právě se nakládá na nezbytný catering. Většinou se tady doplňuje teda drobnosti, pití, nebo nějaké ty pakety, nebo prostě tohleto. Oni se všechno snaží vozit sebou, protože ty standardy mají nastavený úplně někde jinde. K tomu jídlu ještě na všech evropských linkách se v podstatě teď do biletu 3 hodin přestali už podávat teplá jídla, což jste určitě zjistili, když jste teď někam letěli. Takže se podává jen studené platíčko, nevyspalýho, čili to je trošku nešťastný, ale oni to mají tak nějak zpracovaný asi na jiný typ těch pasažerů, protože ten marketing je tam teď udělaný spíš na ty. Zajímavost, jeden kus tohohle Airbusu 380 se objednal v těch prvních letech i jeden teda arabský princ, člen teda té rodiny Sauda. A úplně nejzajímavější na tom bylo, že tam byla postavená i modlitebna, jo, která se automaticky otáčela gyroskopicky směrem na Meku, čili v každé té poloze prostě ta modlitebna byla natočená na Meku a tak princ by se tam mohl chodit modlit. No ale pak mu to asi ty rodiče zakázali, nebo i když on to už byl dospělý chlap, dokonce vystudoval Harvard, jo. Tam se to vysunuje až k ní first class kabině. Toto letadlo pochopitelně tady stojí 3 hodiny, protože všechno by se to nestačilo během té klasické. Ostatní ty heavy tady jsou 2 hodiny, jediný tahle ta 380 a prostě 3 hodiny. Čili malý letadla od 30 do 50 minut, ty middle do těch 2 hodin a middle heavy, jo, a tohle to 3 hodiny. Airbus 321. Jo, je to 321, ano. Ten lítá do Istanbulu na letiště Atatürk, jinak je tam ještě jedno letiště na té straně východní Bosporu, a to je letiště, které se jmenuje Sabriya, a tam létá privátní společnost low-costová Pegasus.
sem do té Evropy. To je 24. Jo, je to 320. Bude tady byl člověče Lufthansa s tím retro nástřikem. Viděl jsi to? Fejden. No ne, teď tady byl, když jsem měl někdy, já nevím, když oblítala tam Reja. S rokem tady byl takový, asi nějaký period. Oni mají možná jedno aero, jako Jo. Tak je vidíte ještě tohle zezadu a tadyhle nám, toto je letadlo typu Embraer, jo. Embraer, teda brazilský výrobek, ten Swiss tady, co přistál. No, tady se opravdíte zezadu, případně si udělejte foto. Jestli chcete, tak si pan řidiči otevře dveře na chvíli. No, už nemůže. Jasně. Tadyhle se podívejte, Travel Service Airbus 319, velice zajímavý nástřik, který zve teda návštěvu Prahy. Krásný nástřik. Zatím stálo letadlo Dash 8. Soutěž o nejtěžšího dopravce, to znamená všechny ty letadla jsou monitorovány po startu nebo když jdou na přistání, musí přesně dodržovat tu danou trať vytýčenou a musí dodržovat ty parametry, teda ty letové, kdy teda můžou na maximální plyn, kdy musí jít na nějaký ten idle, jo, prostě tohleto a to se vyhodnocuje. A KLM už je několik let vyhodnocena jako tady nejlepší společnost, která se vítá vzhledem k dodržování všech těch předpisů. To skončilo asi plnění. Ještě nakládají. Natolik velkorysý, že postavil prvnímu řediteli pražského letiště, postavil vilku, která je nalevo od těch hangárů tam, jo? Tak tam v té zástavbě je vilka prvního ředitele pražského letiště. No a tím naše exkurze se pomalu blíží ke konci. Já bych chtěl poděkovat především panu řidiči za jeho maximální vstřícnost a že nás zachránil od ostudy, kdy jsme neviděli to přistání, fotoexkurze ty to prošvihly, ale pan řidič nás zachránil. Takže jemu velké díky. Vám všem děkuji za pozornost, byli jste vynikající a někdy snad zase opět nashledanou u nás na letišti v Praze. Přeji vám hezký zbytek víkendu. Ještě malou technickou podrobnost, až budete vystupovat, tak prosím vás předními dveřmi a já bych si od každého vybral tu ID kartu, co máte na krku. Jo? Děkuji vám. máš ještě tu třetí nebo ne? Ne, já už věřím. Tak doufám, že jsem ti to nerozumil.